Poté lidi se vás tam z kanálu Sam TV a dneska tady máme už druhé video z Minecraftu. Jakože si to toto už je jakože 20. celkově. Ale dneska druhý. Tak, jak se to vypaluje. Tak. Já musím zjistit proč. Tady toto. Proč to tady furt je. Jakého, z jakého důvodu se tady furt drží. Proč to tady je? Že budeme takhle dej tomu, jo. Aha, tady ještě byl sak jeden. Jo, tohle už mizí. Tak. Nice. A toto je asi samostatný. Takže se podíváme, co je tady. Tak samozřejmě, že jo, že tady taky roste. Toto bude mizet, nebo... Aha, toto je další strom. Dobrý. Nice. Tak už to snad zmizí a už tady, už nás to nebude nějak otravovat. A my bychom si dneska... Uděláme si tady něco. To. Zda jenom... Seberu to jabko. Si tady zbytečně neválí jídlo. Tak, skočíme tady dolů. Tak. To si pozbíráme si tady toto. Všechno to tady pozbíráme. Ať máme co jíst. Tady máme něco na prasata. Takže to tady znova zasadím, tady tu mrkev. Jako jídla už máme dost, no to jako... Sakra. Jídlo už náš problém jakože není, no. Do. Do. Ty vole. To tady bude celý obskáče prostě. To tady prostě zasázím tady takhle prvně okolo. Abych nemusel na to tady takhle šlapat. Tak. Fajn, tady zasázím všude. Tak. Budeme si rozmnožit ty slepice. Máme tady zatím nějaké... ty. Jak se tomu říká. Máme tady docela dost jídla teďka u sebe. Což je dobrý, toto si vezmu s sebou. Rozmnožíme ty slepice. A uděláme tady takovou tu farmu na vajíčka. Asi bych to udělal tady. Ale to by se mohli udělat. Bude se chodit třeba takhle dolů. Takže tady uděláme ještě takhle schody. Tady máme takový bunkr. Tak uděláme si cedule. Takže na to potřebujeme cedule. Tak si uděláme cedule. Tak. Šest cedulí, to asi stačit nebude, tak jdeme si dolů tady pro dřevo. A já myslím, že tady jsou ještě nějaký cedule. To myslím tady vzadu. Nejsou, ale to je jedno. Počkat. Jsem vzal toho tak málo. Takhle.
Mělo stačit 12 lidí. Tady jsou dva kyblíky, prázdný. Takže si je teďka naplníme ty kyble. Tak. A my potřebujeme... Ne, já jsem to jsem neměl dělat ještě za to. Děláme to jinak. Jo, ale já musím nasadit všechny ty vody. Protože... My potřebujeme... Aby vlastně úplně... Tak, musím to tady... Musím to celý změnit, protože... Tak. Co ty, svině? Kam drháš? Staneš tady. Já mám takový domeček. Paráda, a my si to... Jo, a necháme to dělat tak, že... Aby nám to voda tekla, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Napravdu nevím, jestli teče... No, to je jedno. S tím musí se udělat ta voda... Protože voda teče 8, myslím. Tak, a tady to prostě zaděláme.
Máme schody u sebe, nemáme schody. Toto taky zadělám, to se mi vůbec nelíbí. Sehneme nějaký vajíčka, jak to tam zase přemnožíme. Jdeme to házet tady takhle z vrchu. Tak, nice. Dáme tady... Nemáme světlo? Uděláme světlo. Chci, aby se tady spawnoval creeper tam dole totiž. Takže tady bude docela tma. Nepotřebuji, aby nám tady přišel creeper a celý nám to tady zničil lidi. Tak. Máme se nějaký jídlo, máme to jabko, tak to nám akorát tak vyjde. Půjdeme se, vyspíme se tady. A mohli se pomalu začít spojovat ten další ostrov. Spojíme ten další ostrůvek. Takže jsem si na to dřevo, to nám snad bude... Ty vole, bude to stačit. No. Každopádně budeme muset natěžit a budeme potřebovat saplingy. Tady máme dva, máme tady nějaké saplingy, tady máme do saplingu, dobrý. Takže zasadíme tady ty stromy. I když ono nám tady to celkem dostroste, že jo, tady za barákem. Jakože ono to z takové dlouho nebude. Ty vole. Mě říkají, že tady ještě něco fakt je. A tady radši vezmu ještě nějaký strom. Víte co, ono. Jistota je jistota. Abych pak tam nedošel a nezjistil, že prostě nemám... Že se nedostanu ani jednou tou tam, jo. Jako jednou asi, jo. Uděláme to zase trojitý, nejspíš. Tak. Natěžíme si tady nějaký... Kolik to teďka budeme mít? 3 staky, já mám ještě tady... Dva dotěžíme tady ty dva stromy tady dotěžíme. Lidi, doufám, líbí se, jestli vám to líbí, tak dejte like. A zajímá mě, jestli překonáme hranici 32 lajků tohoto videa. Takže lajkujte, sdílejte, komentujte. Udělali jste mi fakt moc velkou radost, kdyby jsme překonali tu hranici prostě 33 lajků na videu. Jako byl bych fakt moc rád, jo. By bylo úplně superový, jo. Asi za takovou krátkou, by bylo super prostě na jednom videu mít tolik lajků. Za takovou dobu. Krátkou, jakože. Tak. To by se měli, tady si dáme nějaký ty saplingy. Zasázíme tady nějaký nový stromy, ať to tady trochu roste. Tak, tak, třeba, no. Paráda. Mohli by se taky udělat tu farmu na stromy. To bychom si udělali, takže já bych si udělal vlastně tu farmu na ty stromy, to bych vám ukázal, protože já už jsem ho jednou udělal. Tak bych udělal znovu tady, takže to se fakt jako hodí. Čekaj, zase jsme to na ty stejné místa, i to roste. Tak. Třeba tady. Třeba tady. Třeba tady, tak. Pardon, někdo píše. Moc se omlouvám. Tak. Doběhneme tam. A zprovozníme si už... Teda jakože uděláme si... Spojíme si to a uděláme si třetí část. Doufám, že taky najdeme prostě někdy tu vesničku, protože už bych ho jako fakt chtěl najít.
Doufám, že tam mají brambory a tak. Ať máme jako kompletní suroviny. Tak jedem. Tak jsme tu. A teď bychom si to udělali. Sakra, dneska nějaký furt. Vezmu si do ruky krumpáč. Tak. A uděláme to nahoru. Počkat. Takhle radši, jo. A to je jedno. Uděláme to takhle. A nebudeme jakože nějak extra plýtvat tím dřevem. Zase tak moc ho nemáme prostě, aby jsme ho mohli plýtvat, takže to uděláme jenom takhle. Tamhle ten ostrovek dole asi se vykašlu, nebo hleda, že bych to tady tak nějak prokopal a udělal takhle prostě takovou jakoby na tou vodou ještě nějakou cestu. Ale jakože tamhle dolů přímo se mi to nechce dělat, možná tamhle to, že bych to takhle spojil. To by šlo. Tak, uděláme to tady takhle. Na to radši dělám opatrně, protože nechci sletět dolů a zabít se. Už jako v minulém díle jsme se dneska málem zabili, takže jako znova to pokoušet rozhodně nebudu. A teď tyjo lidi musím trošku víc začít točit ten Minecraft, protože jsem na to teďka celkem jakože neměl ani čas. Teďka už nám skončilo pololetí, takže teď nějaký ten čas bude, tak budeme moc hrát, takže konečně už. Co už? Jsme ve stejné výšce? Ještě ne, ještě tak dva bloky. Dáme to o kousek vyšší. Takže to uděláme trošku víc. Ty vole, ono to furt jsme nízko. Ty vole, jsme furt hodně nízko, ale. Dobrý, takže takhle, tak a teďka pojedem. Teď to pojede prostě ta nebezpečná práce. Co lidi budete chtít tady ten můj save? Pokud jo, tak mi napište pod tohleto video, že chcete, že chcete save tady toho světa. A já bych vám ho nahrál třeba na ulož, to hodil vám odkaz pod video. Jako na stažení a mohli jste si ho stáhnout, nahrát do Minecraftu a mohli byste hrát na mém světě. A třeba mi popřípadně házet pod video třeba odkazy na vaše třeba videa z toho světa, nebo prostě fotky fotit a posílat mi na něj odkaz, nebo cokoliv. Jak se ten svět vylepšili, zničili, nebo jakože my jsme zničili jako třeba ten, teďka jste to odpálili. Řešili jste video třeba, jak jste odpálili můj dům, nebo něco takového. Tak. No už se blížíme. To jsou samý, to je prostě samý kopec tady. A tak je to takový nový začátek pro nás, že jo. Zase. Postavíme si tady třeba barák nebo něco takového. Parádáme ještě, to už nám vyjde. Jo, to možná i doděláme. Akorát pak budeme muset udělat plot, takže budeme muset natěžit nějaký dřevo, protože nebudeme mít vlastně na to, aby jsme si... Co vyjde nám to? Paráda. To hodíme pryč. Ty jo, ale zimně bám, to se mi to moc nelíbí. Čekaj, dáme lopaty tady.
No. Asi další zimní biom, no. Ale chtělo by to, kdyby se... Chtěl bych najít prostě to... chtěl bych najít tu, jak se to ne... Tu vesničku. Protože chci se kamarádit s vesničáma. Jo, a nejsem jich nepřítel, jako... Já se s nima budu rád kamarádit. Tak. Tak. To jsou teďka takový víc stavební díly, no, jakože víc taková budeme stavět prostě, no, ale... Oh shit. Stalo se to, co jsem nechtěl, aby se stalo. A teď se budeme muset dostat nahoru. Tam je nějaká jeskyně, to pak můžeme prozkoumat. To bude zajímavý lidi. To se pak vydáme. Sakra. Jsem vykopal dvakrát za stejný teďka. Tak, ne. Ty vole. Tak. Jsem o tom, o těch okrajích, no, jsem dostal nahoru. Takže... Tyjo, co to tady je? To vypadá dobře. Tady trochu osvětlím, ať tady světlo. Nice. OK, to je taky nahoru zase. Tak. Tak, hop, hop. A tady jsem nahoře. Tak to tady doděláme. To tady osvětlím. Tady světlo prostě trochu. Teď tady není taková tma. Tyjo, vyjde to? Ne, nevyjde. Tyjo, ještě teďka mám spadnu dolů, ne? Jo, dobrý, mám tady vlastně ještě nějaký to rána. Tady dáme další crafting table. Jestli uděláme další krafťák. Nahoď tam. Tak. Uděláme si. Tak. No. Jako moc toho nemáme, no. Ale tak aspoň něco, že jo. Příště budeme dělat, uděláme se tady kolem příště. No, to nám akorát tak na příště vyjde, co tady, uděláme tady koleje. Co jo, takhle vypadá celkem dobře, že lidi? Čekat. Nice, to je pěkný.
a jedu pryč. Jedu daleko od vás všech. Ty vole. Bytka tady. Mami! Po mně jich jde tolik. Hajzle, mami. Ty vole, tady je nějak moc, ne? Nice, tak. To by se měli. Tak se půjdeme vyspat a... Jestli to... Aha, tady jsou nějaký příšery okolo. Aha. Jo, tady je celkem dost. Lidi, když taky napište, k čemu. K čemu je to oko. Tady toto. To pavoučí oko. K čemu to slouží. Ty vole, tady ještě jeden zombík. Já myslíte si, že tam to mě směrem něco bude. Že bych tam třeba udělal nějaký mostek a prostě udělali bych si tam tu dráhu. Pokud ano, tak mě napište do komentářů, pokud bych to tam měl prozkoumat. Tak se mě, napište mi, že chcete, abych to prozkoumal na tu druhou stranu. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, sdílejte, komentujte a pokud u tohoto videa bude 30 lajků, tak vyjde... Budou teďka vycházet z videa pravidelně z Minecraftu, tak se mějte a čus.